My dneska budu v obrovské drtičce ničit ty nejdražší auta v GTA 5. A pokaždé, když jedno auto zničím, tak dostanu upgrade na lepší a na dražší. Takže lidi, koukejte se na tu drtičku. Ta vypadá úplně hruzostrašně a celkem se bojím, že do ní spadnu, když tady takhle stojím, ale já do ní v podstatě budu muset spadnout, nebo spíš do ní budu muset vjet tady tímhle tím luxusním autem. Tohle je BMW i8, který stojí víc než 3,5 milionu korun a já s ním musím zajet do tady téhle té hrozné drtičky, která je přímo za mnou a uvidíme, jestli to auto zvládne nebo ne. Takže si nasedneme dovnitř, mně se hrozně líbí, takže bude škoda, jestli to nepřežije. A jdeme dovnitř, jdeme do té drtičky. Tohle to bude hodně špatný moment pro moje srdce, protože bude trpět lidi, když se to auto bude rozbíjet. Ještě než tam ale vjedu, tak ti zastavím a klikni dole na tlačítko lajku. 3,5 milionu korun jde právě do drtičky, OK! What? To auto to moc nezvládá, nebo jako zvládá to zatím dobře, zatím nevybouchlo, což je fajn. Uvidíme, jak dlouho vybouchne a potom, co vybouchne, se dostaneme na upgrade k lepšímu autu. Každopádně, ono se tady zaseklo, takže tomu trošku pomůžem. Můžete vidět, že už hoří, což se mi vůbec nelíbí, ale zatím to zvládá, tyjo. Oh no! Oh no, tak teď dostává hodně dobře zabrat, ale pořád nevybouchlo, budu se opakovat, pořád už vybouchlo. Takže je čas na upgrade! Wow, jako další jsme dostali Lamborghini Veneno v ceně víc než 105 milionů korun, děláte si srandu, tohleto auto mám nechat rozdrtit tady v téhleté drtičce, to snad nemyslíte vážně lidi a tohle auto úplně zbožňuje, je to hrozná škoda. Ale asi budeme muset, můžeme si naposledy prohlídnout ty detaily, jak je to skvěle zpracovaný, dejte mi vědět v komentářích, jestli se vám tohleto auto líbí, mě se totiž líbí extrémně. Ty kola, ty jsou úplně k nezaplacení. Ten motor je prostě krásný. Ten interiér, koukněte se na to naposledy, je prostě hrozně cool. Ale bohužel musíme vjet do té drtičky. Takže jedem, musíme to prostě udělat. Oh no, už tam jedeme a. What? Mě to z toho auta hned vyhodilo? Au! Koukněte se, to auto se tam zaseklo. Jak ho mám jako dostat o tam pryč? Pakrát do něj střelím, třeba to pomůže. Nemůžeme ho tam takhle nechat, musíme ho nechat rozdrtit. Podařilo se mi sehnat ještě jedno, takže jdeme dolů. Jdeme ho zničit. OK, teď už se mi z něj nepodařilo tak rychle vyletět a můžete vidět, jak se nechává tohleto auto za 105 milionů korun rozdrtit a právě vybouchlo. Co se to se mnou děje? Co se to? OK, to auto se úplně rozdrtilo, já jsem vypadl, takže to znamená, že je čas na upgrade. To nemyslíte vážně, jako další jsme dostali Pagani Zondu R, která má cenu cca 40 milionů korun. Je to hezký sportovní auto, ale nevypadá moc odolně, takže si nemyslím, že v tom Shredrum vydrží mega dlouho. Jdeme nasednout a uvidíme. Interiér je fajn, ale jakmile vylezem z té drtičky, tak už tak fajn nebude, si myslím. Takže jedem. Je to hodně rychlý auto, ale tomu nepomůže v obří drtičky. What? Co se to právě stalo? On mi to úplně odrazil do vzduchu. Co? Jsem zpátky tady. Můžete vidět, že mi to úplně urazilo prostě předek. Naštěstí to auto pořád jede. Takže teď už tam nesmíme spadnout, tak aby mě to odrazilo. Ale musíme se nechat hezky rozdrtit po kousíčkách. What? To auto to úplně krájí jako chleba, když si ráno krájíte chleba na snídani. Nebo jako nůž, když si krájíte chleba. O můj bože, co se s tím děje? To už jako explodovalo tak rychle, tohle není moc odolný. A dostali jsme se ven. Z toho auta vůbec nic nezbylo. Wow, jako další jsme dostali McLaren Elva za víc než 40 milionů korun. Tohle je strašně hezký auto, bez střechy, takže na tohleto letní počasí ideální. Je takový sportovní, ale nevím, jestli to, že sportovní pomůže v boji s tady touhletou drtičkou, která je zatím úplně nemilosrdná a žádný auto nenechala přežít. Takže já jdu dolů, let's go! What? Wow, to auto dostává dobře, koukejte se na to, jak to auto dostává. Dáme tam polec první osoby a můžete vidět, že mě to vyhodilo ven. Naštěstí se mi podaří převrátit. Ten předek je úplně pryč. Oh no. Já se na to nemůžu koukat. Lidi mě ukapává slzička, když to vidím, protože je to hrozná škoda. Tyhle auta nejsou zadarmo. What? OK, teď už vybouchlo, to bylo dost rychle. A teď už jenom hoří a byl z toho úplně spálený uhlík. Jdeme na další auto. OK, teď jsme dostali Chevrolet Monte Carlo 1977 tady s těma obříma kolama, který by mohli proti tomu Shredru pomoct. To je pravda, protože ta drtička je jakoby hodně velká, ale ty kola jsou taky velký, takže se to třeba nějak odrazí, nebo jí to přejede, uvidíme. Nasednu dovnitř, držte mi palce, ať to zvládnem, protože tohle bude dost napínavý. Tohle bude mega napínavý a už jedu dolů. Už jedu, what? Mě to zase odrazilo? Ne! Jdeme se ale vrátit dolů. Jdeme se vrátit dolů. Na mě to neodrazí znovu, lidi. Jestli teď už jsem vevnitř, drtí toto auto docela
Poctivě. Můžete vidět, že už je to úplně deformovaný a to jsem tam prostě pár sekund. Každopádně ty kola furt drží a jsou v celku, nejsou nějak zmáčklí, což jsem rád, protože tohle auto se mi dost líbilo. Každopádně už mi přestává líbit víc a víc a začíná vypadat jako spálený uhlí, který ale furt nevybouchl. Nebo vybouchl? Ne, na tom autu furt jde motor. Tohle auto jako furt jezdí, no ale víceméně je už nepojízdný. Takže já z něj vystoupím a to znamená, že je čas na upgrade. To nemyslíte vážně, že budu muset do tohohle obřího šredru zajet tady tímhletím Lamborghini Aventadorem, který stojí 10 milionů korun. Ještě k tomu v takovéhle hezké černé barvě. No, nezbývá mi nic jiného, než jít na to. Takže já si to auto hezky obejdu a nasednu dovnitř. Tak a myslím si, že můžeme startovat, lidi. Turujeme ten motor a jedeme. Čau, drtičko, už mě zničila strašně moc aut. Tak prosím, ať to tohle Lamborghini vydrží. No, tak asi nevydrželo. Už tomu chybí kapota. What? Koukejte se, jak to ta drtička úplně ničí. To není možný. Ne, tohle vybouchlo strašně rychle. What? Jako další jsme dostali Teslu Model S v hodnotě 3,5 milionů korun. Nice, já mám Tesly mega rád, protože jsou to elektroauta a ty mají něco do sebe. Koukejte se na to hezký logo Tesly a myslím si, že můžeme nasednout dovnitř a jdeme to odstartovat. Přece jenom Tesla je elektromobil, což je něco jiného než ty ostatní auta, co jsme tady dneska měli. No tady ten obří tablet, který je úplně cool. Takže by to mohla vydržet o něco líp než ty ostatní auta, ale nechci předbíhat, můžete vidět, že sedím vevnitř celkem znepokojený, protože to může být taky můj konec. Zatím to vypadá dobře, zatím to není ani trošku odřený, au, a už se to rozpadlo. What, co se teď právě děje? Co se s tím právě děje? Ne, to taky vybouchlo a dokonce mě to i vyhodilo ven. Au. Wow, jako další jsme dostali Ferrari FF50. Tohle je takový trošku old school auto, každopádně má hodnotu kolem 100 milionů korun, protože v takhle dobrým stavu ho najít je docela dost velká raritka. A my s ním musíme zajít do tohohle monstra, který mi zatím zničilo všechny moje auta. No nevadí, já nasednu dovnitř, dám si s tím tady takový menší kolečko, ať to otestuju. Koukejte se, že i když je takhle starý, tak jezdí dobře. A teď dáme pořádný sprint dovnitř, pořádný turbo. What? Co se stalo? Odrazilo mě to, rozbilo to kapotu, ale to auto furt žije. Furt žijeme, ale už se pomalu drtíme a blížíme se ke konci, protože jako bojuje, to auto fakt bojuje. Snaží se bojovat, motor furt jede. Tohle vypadá nadějně. Tohle auto by mohlo být první lidi, co to přežije. Koukejte se, jak to zvládá úplně v klidu. What? Tak teď už ne. Teď už se s tím dějou docela špatný věci. Už vybouchlo, ne, ale pořád se držíme. Ok, už je spálený jak nějaký starý uhlí. Jdem na další auto a dokonce mi to i vyhodilo ven. Ok, máme tady Porsche 911, který má hodnotu kolem 3,5 milionů korun, což je docela hezká suma a hrozně se mi líbí logo toho Porsche. Každopádně já si myslím, že ho můžu klidně rozstřílet, protože stejně s tím jedu do drtičky a to auto nic lepšího než to, že bude rozdrcený, nečeká lidi. Jako výhoda tohle auto je, že se mega dobře ovládá. Bohužel tomu v drtičce nepomůže. Takže já skáču dovnitř. Hop! Zkusím to takhle bokem, třeba to pomůže. Uvidíme. No, vypadá to zatím, že moc ne. To auto už má půlku úplně placatu, jako byste do toho bouchli nějakou paličkou na maso. Au. Au, to auto musí hrozně bolet, lidi. Ale ty kola jsou pořád v pohodě, akorát ta kapota je úplně rozdrcená. Já jsem tady někde uváznul, to auto tady uvázlo. Ne, co se děje? Teď vůbec nevidím, co se děje, takhle to nějak vypadá při autonehodě, lidi. Tohle pohled z první osoby a takhle by to vypadalo, kdybyste byli sevření v obří drtičce. Já to asi vzdávám, já se musím vyskočit. Ok, já jsem vystoupil tady na tady tu drtičku a to auto tady furt žije. Každopádně, víte co? Já to auto zbavím utrpení a střelím na něj pár granátů. Kde seš, autíčko? Je tam furt uvázlý? No jestli je, tak už není, lidi. Už tam uvázlý určitě není, protože tyhle ty granáty to vyčistily. Jdeme dál! Jo, koukám se na to a jako další jsme dostali Audi RS 7 o hodnotě kolem 2,5 milionů korun. To je fajn autíčko, kterým si třeba zajdete někam na nákup, nebo tak. Mám fakt hezký design, vypadá tak do pohody. Prostě taky auto do klidu. Nežádný ultra sportovní, ale taky auto do klidu. Já si nasednu dovnitř a myslím, že ho můžeme podrobit zkoušce tady v té drtičce. Ještě čekneme interiér, ten je hrozně cool a frčíme dolů. Let's go!
What? Zatím to zvládá touto v pohodičce, ale teď už začíná být trošku drcený a zatím drží fakt dobře. Každopádně už vybouchlo tak rychle, čekal jsem o to auto mnohem víc. Wow, jako poslední jsme dostali zlatý Lamborghini ze zlata. Lidi, tohle to nejdražší auto, co tady můžeme mít, protože jeho cena je nevyčíslitelná. Tohle Lamborghini z ryzího zlata a tohle auto by se podle všeho nemělo zničit, protože je tak extrémně drahý, že ta drtička se bojí zničit. A tomu taky moc nerozumím, ale mělo by to tak údajně být, takže já jdu nasednout dovnitř a jdem ho vyzkoušet. Koukněte se ještě na ten interiér, ten je úplně luxusní, je to prostě zlatý auto, máte tam takový obří display, máte tady všechno, co potřebujete. Ten zvuk, ten je k nezaplacení, ta rychlost, ta ovladatelnost, prostě dokonalý auto, je ze zlata, člověk si nemůže přát nic lepšího. Ale já jedu dolů, jdeme na to, snad to zvládneme. Jako mělo by to ta auto vydržet, každopádně já nevím, jestli to tak je nebo ne. Prej by měl být nezničitelný, ale jak se na to koukám, tak on je fakt nezničitelný. Lidi, my jsme se postupně vyupgradeovali až k úplně nějakému ultra odolnému autu. Nebo jako třeba se zničí, budeme to ještě chvilku sledovat a já si myslím, že musí prasknout. Neříkejte mi, že tohle auto prostě nepraskne. Co to je za auto? On je z toho zlata a díky tomu, že je ze zlata, tak je nezničitelný. What? On na sobě nemá ani jeden škrábanec. To snad nemyslíte vážně. Počkat, to auto se snad musí zničit, lidi. Neříkejte mi, že jsme se vyupgradeovali postupně až k nezničitelnému autu. Podařilo se mi ho dostat ven. Je furt neprasknutý. Každopádně, já se tam teď rozjedu znova. Po cestě vyskočím. Ok, ono se tady nějak zaseklo. Nevadí. Já tam hodím granát. A ten granát ho zhodí dolů. Jak to ten granát nezhodil dolů? Já potřebuji, aby ten granát zhodil dolů. What? To auto je mega odolný. Zkusíme tam tím ještě jednou zajet, jestli praskne nebo ne. Protože mě mega zajímá, jestli... What? Co se stalo? Jedem. OK. Má to prasklý okýnko. Každopádně karoserie je zatím úplně nezničená. To zlato je prostě tak strašně tvrdý, že se nezničí. Lidi, my jsme to dokázali. My jsme si prostě odemkli auto, co se nedá zničit ani v drtičce. Yes! Děkuji za sledování videa. Tohle video už skončilo. Tady můžeš mrknout na další dvě videa. Tady mi můžeš dát odběr a tady mrkni na další dvě sociální sítě.